Chceme o současné situaci kolem virové epidemie či pandemie přemýšlet filozoficky, musíme nejprve určit, jestli má takové přemýšlení smysl. Z tohoto důvodu si představíme dvě krajní pozice. Jednu, která tvrdí, že se jedná o bezprecedentní událost. O událost takového charakteru, která otevírá naši nepředvídatelnou budoucnost a zároveň ukazuje naši minulost a přímo nás tak jaksi vrhá do prostřed porozumění naší současné situaci. Druhou, která tvrdí, že se nic podstatného neděje, že celá virová epidemie banalita a nic podstatného do budoucnosti nepřinese. Takže ta první pozice byla představena na stránkách European Journal of Psychoanalysis, který se filozofické diskuzi o koronaviru věnuje už od března tohoto roku. Této diskuze se účastní filozofové jako Giorgio Agamben, Jean-Luc Nancy, Roberto Esposito, Sergio Benvenuto, David Vivedi, Sharj Mohan, Rocco Ronchi a Massimo De Carolis. Autorem prvního pohledu na význam koronavirové pandemie je italský filozof Rocco Ronchi z univerzity v Aquile. Podle Ronchiho má pandemie tři zjevné významy. Za prvé je obecnou metaforou lidské situace v postmoderní době. Je jakýmsi experimentum crucis, klíčovým nebo rozhodujícím experimentem, který odkrývá to, v jakém stavu se naše civilizace v současnosti nachází. Skrze tenhle ten globální experiment je vlastně možné vidět svět, ve kterém žijeme. Dále je podle něj pandemie mementem mori, připomínkou smrti, nahodilosti, konečnosti, omezenosti lidského života, na kterou jsme co by kompulzivní konzumenti zapomněli. Význam pandemie ovšem podle Ronkyho nelze jen tak lehce jako spoutat či vysvětlit, protože hlavní smysl té pandemie je, že je událostí v silném slova smyslu. Událost v silném slova smyslu není jenom nějaký nahodilý fakt, výskyt čehosi, co se také vyskytnout nemuselo. Ale je událostí, která otevírá novou budoucnost. Přepisuje budoucnost takovým způsobem, že přináší vlastně nečekané a dosud nemyslitelné důsledky. Pokud má být událost událostí, tvrdí Ronchi, musí obsahovat určitou virtus, určitou sílu, schopnost měnit to, co přijde. Produkovat nějaké důsledky, o kterých jsme netušili nebo nevěděli.
Událost takového typu lze proto doopravdy pochopit až z budoucnosti, až toho, co přinese. Je to podobné jako například s 11. zářím, které bylo událostí tohoto typu. Důsledky, které 11. září přineslo, v tu chvíli té samotné události nikdo z nás nečekal. No a my jsme samozřejmě nyní pořád uvnitř té události samotné. Ještě nevíme, co přinese přesně, a její důsledky nemůžeme dohlédnout. Nicméně Ronky se domnívá, že něco se dá odhadnout, a zmiňuje dvě věci. Za prvé, před koronavirem se svět na politické rovině domníval, že řešení globálních problémů, jako je migrace nebo nedostatek zdrojů, bude uzavření, návrat národním státům, izolace, nový nacionalismus spojený se stavěním zdí, myšlenkovým uzavřením a potlačením všeho cizího, vnějšího. Virus nás ovšem donutil si uvědomit, že takovýhle způsob řešení je zcela iluzorní. Že nejenom, že jsme všichni propojeni vzájemně, všechny státy, všechny země, všichni lidé, ale že jsme propojeni samozřejmě i s nelidskou skutečností, s tím, čemu se dříve říkalo příroda, s dalšími formami života, na kterých jsme zásadně závislí a které jsou schopné, jak ukazuje virus, proměnit celou naši situaci. Za druhé, je podle Ronkyho virus vlastně možností pro to, jak obnovit skutečné politické jednání. Tohle není nějaké konstatování teda faktů, ale spíše si filozofické přání. Politické jednání, tak jak ho provozovala moderní doba, moderní civilizace, je podle Ronkyho založeno na ovládnutí, nebo na ovládání, na dominanci. A to na dominanci totální, ve smyslu ovládnutí podmínek samotného života. Ovládnutí společnosti na jejím dokonalém řízení a na zajištění naprostého bezpečí. Virus nám ale ukazuje, že takovéhle pojetí politiky není udržitelné. Skutečné politické jednání, tak jak ho chápali staří, především Řekové, ale také renesanční a raně novověcí autoři, je jednání, které se dá přirovnat k plavbě lodí. Politik je navigátor, kybernetes, ten, který ovládá a řídí loď na rozbouřené moři. Navigace je nezbytná, říká Ronky, život není. Důležité je zvládnutí nejisté cesty. Na němž konci nečeká žádný bezpečný přístav. Politika má se tady vrátit k tomu skutečnému vládnutí, governance, které není ovládáním, dominance.
vládnutí, které si je vědomo nebo existuje v živlu náhody, štěstí, rizika a nejistoty. Vládnutí, jehož živlem je riziko, štěstěna, fortuna, náhoda. Základní problém moderní politiky spočívá v tom, že se domnívala, že může skutečnost ovládnout. Jak sociální, tak přírodní a pomocí technologií ji podřídit svému přímému dohledu. Virová situace ukazuje, že to není možné, že budoucnost je nepředvídatelná a že do našeho jednání vždycky zasáhnou události, jejichž důsledky neznáme. Opačný, pesimistický pohled na pandemickou situaci představil ve svém nedávném eseji francouzský spisovatel Michel Houellebecq, který, jak jeho zvykem, je velmi skeptický a radikální, tvrdí, že jde o banální virus, který má nejasné vlastnosti, někdy je smrtelný, někdy ne, ani není sexuálně přenosný. Je to jakýsi virus bez vlastností. Nuda. Houellebecq vůbec nevěří tomu, že po skončení karantény a uzavření bude něco jinak. Jinak než dříve. Naopak, všechno bude stejné, podle něj. Houellebecqova známá Catherine Millet mu napsala, že ta situace současná jí připomíná nebezpečně to, co Houellebecq popisuje ve svém románu Možnost ostrova. Možnost ostrova je román o úpadku a konci lidstva. A Houellebecq se k tomu vyjadřuje takto. Vlastně přesně tohle tvrdí jsem měl na mysli, když jsem psal o vyhynutí lidstva. Nepůjde o nic spektakulárního, žádný velký katastrofický film. Vlastně to bude celé dost hloupé. Lidstvo skončí tak, že vlastně budou existovat jen izolovaní jednotlivci ve svých celách, bez vzájemného kontaktu, s příležitostnou počítačovou komunikací a takhle postupně vlastně bude civilizace upadat. I Houellebecq ale vidí některé trendy, důsledky, které vlastně koronavirus přináší. V první řadě se teda domnívá, že v souvislosti se současným technologickým vývojem dochází k redukci vlastně tělesného a vůbec lidského kontaktu.
A koronavirus a pandemie tohle zesílí. Podle něj a lidské vztahy vzájemné stanou víceméně zbytečný. Welbeck také oproti Ronkimu tvrdí, že rozhodně nejde o žádné memento mori, o žádné znovu objevení tragičnosti života, smyslu smrti a nahodilosti lidské existence. Naopak, již více než půl století funguje vyspělá moderní civilizace, takže se smrt zakrývá. Snaží se ji učinit neviditelnou. A v době pandemie podle něj je smrt ještě skrytější. Nakažení lidé umírají o samotě, jsou pohřbeni nebo spáleni bez jakéhokoliv obřadu, tajně v skrytu. Je to smrt bez svědectví. Oběti nemoci se stávají pouze čísly ve statistice. A strach, který v populaci, ten rostoucí počet obětí vyvolává nebo vyvolával, je vlastně něco trošku abstraktního. Další věc, která se podle něj jasně ukázala díky pandemii, je, jaký vztah máme ke stáří, ke starým lidem. Najednou se ukazuje, že lidé, kterým je nad 70, jsou jakoby méně hodnotní a vlastně už jim ani v některých případech nebyla poskytnuta lékařská péče a museli se takzvaně nechat dodýchat. Jakoby teda život starších lidí najednou měl viditelně nižší cenu než život mladých výkonných lidí. Všechny tyhle tendence redukce lidského kontaktu, zastírání smrti a devalvace stáří, které Welbeck v krátkém eseji zmiňuje, jsou ovšem tendence, které už existovaly před koronavirem. Teď se jen více projevují, více se ukazují. Čili až bude zrušena izolace, až bude zrušeno uzavření, neprobudíme se podle Welbecka do jiného světa, ale do úplně stejného, jen o něco horšího. Domnívám se tedy, že oba tyto pohledy na význam virové pandemie je třeba propojit. Což znamená pochopit virovou pandemii v její povaze události. Pochopit ji jako bod zlomu. Jako zastavení, které otevírá další možnosti. Jako experiment, který obnažuje vnitřnosti naší doby a skrze nějž se nám ukazuje budoucnost. Zároveň je třeba pochopit virus ve vztahu k minulosti, jako urychlení již probíhajících tendencí, jako pokračování toho, na co už jsme připravováni další dobu. Krizová situace spojená s virem se mi proto jeví jako určitý uzel, jako neuralgický bod, v něm se dočasně zauzloval běh času. Jako dynamický transformátor či krizový aparát, řečeno
slovy Chiny Mieville, který proměňuje na shromážděnou nestabilní energii a generuje nečekané důsledky. Virus jako událost je možné chápat jako určitý soubor potencí různých a protichůdných sil, možností a tendencí. Zároveň se je potřeba se na virovou krizi dívat střízlivě. Jako na určitý zádrhel, který se nějak vyřeší a který nezastaví chod civilizace. Ta bude pokračovat v tom smyslu, jak o tom píše můj oblíbený, zmíněný autor Chaine Mieville v románu Nádraží Perdido, kde říká: město samozřejmě stále funguje bez přerušení práce a noční směny v docích nedojdou oddechu, podobně jako neutichne burácení kovu, když pozdní čety nastupují do válcoven a sléváren. Hřinčivé zvuky prorážejí noční ticho, zvuky, jako by byla válka. Hlídači stále střeží dvory továren, kurvy pátrají po zákaznicích. Pořád dochází ke zločinům, násilí se nevytratilo. Město jako topos a symbol naší rozvinuté globální civilizace tady bude pokračovat. Otázka je samozřejmě, jakým způsobem. Na rozdíl od Uembeka jsem přesvědčen, že změny, které současná krize přináší, jsou banální, ale zásadní a zcela reálné. Stačí se podívat na situaci v Maďarsku nebo v Brazílii. Stačí si uvědomit, že krize přinesla například obrovský pokles prodej aut po celém světě a bude příčinou nevídané globální ekonomické recese. A bude mít mnohé další ekonomické, politické, sociální, ekologické i psychologické důsledky. Obecně je tedy s pandemií potřeba zacházet jako s každou krizovou situací. Tedy uvědomit si problémy a rozpory, které krize odkrývá. Nechápat jako něco osudového, ale jako příležitost k proměně. O jaký druh proměny jde a půjde, samozřejmě není jisté. Charakter této proměny je mnohoznačný a bude záležet především na našem kolektivním jednání, které tyto potenciality budou realizovány.